mě dojetili. Tak... Čili tady Kristián, vítejte v dalšího videa. Jo, prvního videa. Takže dneska si řekneme, co budu natáčet. Takže budu určitě natáčet tutoriály na parkour, na různý triky a skoky. A budu natáčet, musím vám teda tu ten fajnou Budu natáčet fajnou, se radši zastřelení. Ne, to je samozřejmě fake, no. Dobře. Určitě budu točit. GTA 5 určitě. To je 100%. Roblox si nevím. Abych se přiznal, točit ho. Pokud by byl fakt velký zájem, jo, tak bych ho točil, ale... Takže ta hra je... A to je z roku 1900 něco. Takže je to prostě čet. Není jsem to hrala. A dneska... Takže to tam budu hrát. Já nebudu koukat. Potom budu točit jiný vlogy a tak. Potom budu dělat. Budu pořád točit akce, jako je. Operace Jau. Ne, jako Jim Jam, ano. Jako Jim Jam budu pořádat takovýhle akce. Budeme skákat parkour mýma očima. A... Takže já. Za chvilku, až tuto vydám, tak asi za pár hodin, nebo za nějaký hodiny, pro vás natočím challenge, tutoriál na handspring front flip, nazval jsem to takhle. Je to dobrý na překonání strachu z fronta. Potom ještě vám natočím tutoriál na fronta, na backflip, na sideflip, na cheat gainera, na artvista, na korga, na front 180. Na cutwheel Ariben, handspring flick flag, handspring to je přemet popředu a flick flag to je přemet pozadu, kdybyste nevěděli. No, já jich znám ještě miliony, těch nazvů se nemůžu vzpomenout, no. Takže takhle. A když tak, ještě budu určitě točit Trackmany, Super Shot, Mortal Kombat. A to je zatím všechno. Jo, Slider Real Guardian Spike is jo, hovno, jo. No, chápete? A uvidíme se u dalšího videjka. A čau.